Ahoj, jsem Maki a vítám se u dalších svými kůl, jsem tady pizzama, nebo vlastně koho bych tady měla mít, že jo. Ale jinak, tak trochu jsem byla překvapená, chvilku jsem hrála, nebo nehrála, já jsem upřímně fakt jako teďka vůbec nehrála od posledních simíků, jenom jsem si tady stavila baráček, fakt hezky. Ale tak trochu jsem byla překvapená, protože Saigra mi pořídila, nebo pořídila si nějaký dodatky. A je to vlastně i mini bydlení, takže jsem si musela automaticky sem postavit jeden barák. A mě zajímá, jak je velký. Jenže já mám vlastně jakoby Kolmanový, za který teďka hraju, tak já mám tady v tomhle tom velkém baráku, jinak všimla jsem si, že tak trochu storminka mi trošku zestárla. Přiznám se, protože předtím jsem tam omylem měla zapnutý stárnutí. Oh, to jsem nechtěla. No nic, já zrovna jsem teďka úplně sakra, co jsem udělala. Připojila jsem se do toho baráčku, který jsem musela teďka postavit a je to vlastně to mini bydlení. A ono to je fakt jako malinký a celkem jako dobře udělaný, tedy typu, že je teda postel. A mě tak napadá, že bychom mohli udělat buď nový barák, nebo bych mohla něco upravit, nebo bych se vlastně mohla přestěhovat sem, jo, tady jsem ho jenom nevybavila jako úplně celý. Ale jsem tady jakoby, že bychom mohli trošku přidělat ten vlastně interiér v tom strašidelném domu. Jinak už, přiznám se, já jdu zpátky. Přiznám se, že jsem trošku bárala, proč vlastně, jak se mám stát vlastně tím vůdu, nebo ne vůdu, ale jakože tím, co vlastně vytváří, nebo pracuje pro ty, které jakoby hledá ty abnormální věci, tak už jsem teda na to přišla, ale ještě jsem to teda neudělala, na to jsem nějak jako nějak neměla jakoby čas, ale mi tak napadlo, když máme teďka to i mini bydlení a zároveň tam máme teda ten úklid, co je vlastně teďka nový, byly malý tři dodatky, tak ten úklid, protože ten byl asi nejvíc takový zajímavý ohledně těch tří. Takže bychom mohli trošku udělat, křupáku v popcorn. My budeme mít asi ještě jiný dodatek, o kterým nevím. Ale trošku bych to tady jako, jak to říct, trošku bych to tady vyklidila a dala sem nový věci. Pardon, komu se to líbí, ale chci to fakt jinak, protože mi to přijde až moc na mě přeplněný, což ke mně se to moc nehodí samozřejmě. Tohle tady nechám, tohle dám pryč, to tady může být. Dobře, koukneme se teda během toho, ten popcornovač, ten bych tady teda samozřejmě mohla dát, když ho teda tady máme. Co tady máme dál? Umyvadlo. Toaletní stolek nádrže. Ok, to vypadá celkem hezky, ale to jsem, že to je stejně velký. WTF. Pak záchod tady máme nový, ten vypadá celkem taky hezky. Zrcadlo, budíš, světla, ručníky, to nějak moc neřešíme. Já chci spíš tuhle postel využít, když máme jakoby, sakra, tady to je fakt úplně totálně přeplněný knížkama a stolkama a vším, tohle tam taky pryč, tohle tam taky pryč. Víte co, chvilku se s tím pohraju, teďka, všechno dávám pryč, krom týhletý místnosti a tamtý dole, co máme. A jo, samozřejmě tuhle tu musím taky nechat, tu tam chci taky. A trošku předělám teda úplně celý interiér těch místností. A uvidíme, jak mi to vyjde. To musí mít mega hodně místa. Ale zase jako chápu, že když sem to nikam jako dát nemůžu, že jo. To nikam dám, protože nemám jakoby dostatek místa. Tady by to šlo. To je škoda, to by se mi tam zrovna jako líbilo. To bych se musela přestěhovat, teďka si mě mrzí, že jsem to zrušila. Víte co? My se přestěhujeme do nějakého bytu, protože tam se to určitě využije, to, že musíme jakoby uskromnit s tím místem a tak. Takže já jedu přestěhovat do bytu, ne cestovat, ale přestěhovat. Dej mi teda přestěhovat do bytu. Tam aspoň ušetříme teda to místo ohledně těch nových věcí, aspoň to zkusíme a budeme mít nějakou novou věc. Když si to tak vezme, tak já vlastně chci nějaký barák, kde jsou i jakoby to strašidlo a takhle, jak tady máme. Vím, že tady jeden byt je. Jo, ono to je takhle, zóna častých otřesů a pařební místo.
Ok, a tady je zóna častých otřesů, to nechcem. Mě láká ohledně těch duchů. Strašidlo a historický. A tohle je fakt malinký. Ale beru tohle, protože to je co malý. Zařízeno, nechceme to nezařízený a tady prodáme nábytek. A uvidíme, co vymyslíme. Dobrá, je to fakt malý místo. Ale tím líp pro nás, že aspoň využijeme teda ty nové věci. A když teda máme tady jakoby jak obývák a ložnici dohromady, tak bych asi zrušila tuhle tu stěnu. Tu nepotřebujeme, takže rovnou ji udělám jakoby nějakou podlahu, která by se nám líbila. Budiš. A samozřejmě nesmí chybět nějaká naše... Nevím proč, ale tady se mi absolutně nelíbí. Okej, budíš, necháme to teda takhle. No, nelíbí se mi tady ty... Můžeme to nechat takhle. Což, tohle je fakt krásný. Ale zároveň tady je i to... Ta sračka, ta je taky dobrá. Ne, dáme tohleto, protože je to větší. Teda je škoda, že třeba tady není televize nebo tak, nebo něco takového, že jo. Jsou tady i zavalitý... Čuu, to vypadá hustě, trochu to vypadá jak přebalovačka pro mimina. Nevím, jestli to v tom vidíte, ale já jo. Je škoda, že tady není nějaká nová kuchyňská linka, ta by se mi třeba líbila. Že já jsem tam nějakou asi třeba tuhletu. Dáme to taky do šediva, asi kuchyňskou linku dáme sem. Sice jo, je to v takovém debilním jakoby rohu, ale myslím si, že jim to postačí. Nebo ne? Ne, tam dáme stůl, tam dáme stůl, tam to nebude, tam bude stůl, my dáme kuchyňskou linku sem. To máme hezky rozdělení celkem, co se týče kuchyni, tak bude fakt velká. Tady to musím trošku o jedno místo posunout. Budíš, a tady bude i nějaký posezení nebo něco takového. Třeba co je škoda, že sem nepřidali i... Novou kuchyni, jakoby lednici nebo tak, když to má být jakoby do prčic, musím tam mít hnědou, jakoby když to má být pro málo místa, tak bych, já nemám ani černou, já mám šedivou, vidíte, já už i zapomínám, co jsem si vzala za linku, takže bych očekávala, že spíš něco takového přidají třeba. Tak sem teda přidáme ten popcornovač, já to zkusím dovybavit a pak se vám ozvu. Dostavila jsem to. A musím říct, že se mi to líbí, pokud během toho, co teďka budem hrát, tak když mě něco napadne, tak to sem teda přidám. Ale zatím se mi to líbí, já jsem asi přišla o práci. Ne, vlastně jsem zapomněla, že Monča je workaholic. Potřebuje čůra, tak vykonat potřebu venku. A zkontrolovat možnost, dát velký uklidnit se hlazením. Jo, já jsem taky, ježiš, oni nechodí do práce nebo co? Očividně asi ne. Jsou takový ty workoholici, no. Měl být bisecký Stormy na záchod. Pustíme je do práce, protože když jako mají, teda pokud to jde, jít do práce mimo pracovní dobu a jít do práce mimo pracovní dobu. Jde teda do práce, co na to říkáte. Co se mi fakt mrtě líbí, tak jsou tenhle lustr, ten se mi fakt hodně líbí. Použila jsem tady i teda ten záchod novej, ten se mi taky líbí. Udělala jsem to teda do nového stylu, tak uvidíme, jak dlouho mi to vydrží, jo. Jo, a můžete se všimnout, můj obývák je celkem dost zaplněný na mě. A líbí se mi ty křesla, ty jsou fakt hezký. Jinak všimli jste si, jak to tady je hezký, jakože zkontrolovat množství prachu. Jak to tady jako sem tam problikne, jak to je hezký, jako uklizený. Na to jsem trošku zvědavá. Vlastně ani nevím, co k tomu všechno potřebuju. Proč nejdeš ven? Furt, Storminko? Jak jakože nemůžeš jít ven? Tak jdem na malou, na krátkou procházku. Očividně prostě asi nechce jít sama. Což se divím. Samozřejmě Stormina ta chrápem. Teda Armina. Tak jdem ven a rovnou dáme Stormince, ať se nesnáším tohleto, když vám to přeblikává mezi těma barákama. Ať si dojde na záchod. Teda až to najdu. Jo, tak nejdu. Tak si dojdi, hezky, projdou sem a budem pak pokračovat v bytě. Já jdu s Mončou zkontrolovat teda ten prach a očividně je to jako dobrý, hodně čuchá, jestli to tam asi třeba nesprdí. Tohle patro je zaprášené, působí zabydleně a domácky, simice si tuto rychleji vylepší vztahy a také tu více baví uklízení, pokud se ale simice do uklidu nepostí, patro se časem zašpiní.
Čina se trochu... Ona šla zase do práce? Bo... Oh, prach! To si můžu vyhodit, okej. Okay. Vyhodit. Co na to vytáhneš? Vyhodíš to, okej. Okay. Očividně Arminko se potřebuje to. Mě teda trošku ještě zajímá, jestli tady nejsou nějaký pomůcky nebo tak, protože jak mě znáte, já jsem to moc nečetla. Očividně ani jeden pejsek nechce chodit sami, takže je budu muset hold brát na procházky, tak aspoň se zabavím. Ježišmarja, on tady už nějaký prach. Prachop králíček. Co to bude jako, nebo jakože... Jo, měla jsem tady ducha, proto to tady máme rozbitý. Musíš vrátit se zpátky z práce, bohe. Uchyle. Nakrmit prachem? Oh, ježiště, já budu prase, já si to tady nechám. Já to zašlápnout, ne? Pojmenovat. Breklík? Proč to mne sakra breklík? To bude králíček? Nevím. Chtěla jsem říct prášek, ale pak zase takový to, když to prášek není, jako chápeme se, prach jako zdrobnělina. Něco zdrobnělinýho, nevím, nevím. Lidi to mi napište do komentářů, jak byste to chtěli pojmenovat. Požádat prachopora o pátrání po pokladech, hustý. Já tady budu mít kamaráda. A hezky si s tím budu, šmudlinka, ježišmarja, to je kouzelná. Opa jsem jakoby zapomněla, jaký to je. Sehrát si míky, jak jsem je dlouho nehrála. Vypadá to tak, že já asi budu muset opravit naše věci, které mi teda zničil. A už vím, proč nemám ráda ty, proč nemám ráda byty v panelákách, tady v simíkách, protože mám furt skáče kamera nahoru, dolů, tak to je taky otravné. Ale tenhle ten nakrmit prachem, tak to je tak sladký. Tenhle prach není dost spokojený na to, aby se s vámi spřátel. Zkuste ho nakrmit prachem a pohladit ho. Pohladit tento prach, zkuste ho rozveslet tím, že mu nabídnete trochu prachu. Já ho budu krmit prachem. Pohladit. Jezus, no to je sladký, koukejte na to. Počkejte, to si vyfotím. Teda, ta stormina tam. Jo, víte, co mě ještě nepadá, co tady nemám? Nemám tady žádný promazlíčky, nemám tady žádný pelíšky, na to bych úplně zapomněla. Nemám tady vůbec žádný pelech, jo, kam bych ho taky dala, že jo. Sem, ale zase já to nechci, já, tak tohle dáme na stranu. Tohle může být i tady, to se celkem tady i vyjímá, jakože přímo do těch rohů. Tak to hezky dáme sem, no vidíš. Prach mi, ne, je tam prach, fuj, pohladit, hledej prášku můj. Doufám, že bychom se mohli dostat trošku s tím prachem dál, a já to nechci zašlápnout. Myslím, teďka by mě zajímalo, opět by mě zajímalo, jestli se tady, víte co, to já vám to budu dělat půl dne. Šmudlinka by chtěla jít na záchod. A vždyť už byla venku. Jestli se těch prachů tady udělá víc, ale řekla bych, že asi jo. Pohladit, nakrmit prachem. Já se s ním chci fakt jako hodně spřátelit. Je hustý, jak tam vždycky nějaký ten prach. A jak ho zvednete, jak najednou tam není. Tak to. Spřátelit se. Budeme kamarádi. Není tam třeba nějaký akvárko pro ně? Dobře, jít do práce. Už by mohla hledat nějak, zpřátela jsem se, jasný, tenhle byl Simonku tak spokojený, že se mu podařilo podobě najít spoustu ztracených simulánů. Ty, o 658 simulánů, to je celkem dost. Holky, běž ven, kde je Armina, tady je ven. Běž ven. Šmodlinky, vy vůbec nechcete chodit ven. Jo, ona chce jenom na vodítko, bože můj, jako fakt. Tak jdeme na vodítku, jít na procházku, jít si zaběhat. No nevím, zrovna s Arminou si zaběhat. Vlastně nech za chvíli jde do práce, takže to moc nadlouho nebude. Trošku jsem nemocná, jako stává se. Prach tady stále zatím mám. Přemysťovat ho nemůžu, tak to je aspoň taková pozitivní věc. Oba dva mi šli teda do práce, takže já budu hezky čekat, pokud se mi tady... mám tady dva prachy, mám tady dva prachy, vidíte ho tady? Už tam není. Ale byl tady. Byl tam, já ho viděla. Budeme čekat teda, kolik prachu tady budeme mít za ten celý den, protože já nic uklízet nebudu. Dopržit, mě přišla uklízečka, ona mi zničí můj prach.
musíme zrušit uklízečku. Zrušit uklízečku. Do pršicované, ale v práci. Tak mi to hold uklidí. Tak hold budu muset čekat na další prach, než se mi tady vytvoří. To se mi moc nelíbí. Dobrý, ta týpka normálně uklízela ten prach, nebo uklízela jenom tady v těchto těch místech, takže v pohodě, můj prach mi vůbec nezničila, takže já jdu hezky se s tím zpřátelit a jdu najít ještě nějaký prach. Předtím jsem tam, že ho měla, tak bohužel zatím stále není. Asi začnu dělat nějaký bordel. Prach objevil skutečně vzácný sběratelský předmět. Tenhle králček musí s nimi komuniku úplně zbožňovat. My to taky zbožňujem. Omiskanská panenka. OK, tak si ji tady vystavíme. Jdem si ji prohlídnout zblízka. Hezky, jo, vypadá dost zajímavě. Dost zajímavě, OK. Ale voda. Na co se jdeme ještě kouknout? Tak jdem se podívat na tu postel, jaký dáme dolů. Jo, ty na to jako máš, že takhle jenom ukážeš, jako ona se s tím cpat nebude. Teda chápeme se, jako že to dávat dolů. OK, postel vypadá celkem dobře, jako vypadá to hezky, nevím proč, ale tohle se mi vždycky strašně líbilo. A ještě takový to, když jste měli tu stěnu do L-ka, jakože jste měli skříně až i tady, chápeme se, a byla tam takhle, v tom rohu byl velký šatník, to se mi tak brutálně líbí. Jo, a během toho, jak jsem tady hrála, tak jsem nastavila tuhletu, tohle králíka jako hlavu. Není boží? Jsem celkem nevím, že to jde. Jo, ještě si takhle lehnul, jo. OK. Dobře. Zajímavý, že vidíte tohleto, jak je tam přesně ten flek, jak má i ten králík pod sebou, tak to tam je taky. Ono to i poskakuje. Dobře. To je fakt divný. Venda by si, teda Milan, by si spíš měl hezky jako lehnout a spát, protože je unavený. Tenhle ten nábytek, co se týče toho stolu a ty židle, tak to se mi moc líbí, fakt jako hodně líbí, protože si, jestli si vzpomenete, když jsme něco stavěli nebo tak, tak se nám tam moc nelíbily jakoby ty židle, ty byly fakt divný. Některé máslový nebo sladký, vegetariánský, Jdem vyzkoušet ještě teda ten popcorn. Protože to je taky novinka, že jo, tak... Ježiš, to je hustý, jak to úplně praská. To vypadá hodně, hodně dobře. Teďka ještě v čem to dostaneš. Vložit porci do inventáře, vyprásnit popcorn, vzít si porci. Jak bude vypadat ta porce? Jestli to bude vypadat jako, že si to vezme do ruky, nebo... Do malý mističky, to je hustý. No vidíte, tohle je fakt, tohle je třeba dobrý, si myslím, že třeba když jdete, já nevím, koukat s nima na nějaký ten film nebo tak, takže si dáte ten popcorn, až takhle můžu udělat jakoby kraviny s tím, to je dobrý. Jinak stále můj králík žije, stále žije. Samozřejmě bych mohla teda ještě, ať mi něco najde. A trošku mě i láká zkusit to zašlápnutí, protože to mě fakt láká. Asi to uděláme na závěr tohohle videjka. A do příště teda, pokud nějaký to příště zase bude jednou za čas, jak mě znáte, tak docílím toho, abych tady měla strašně moc králíků, teda pokud to jde. Nebo jestli jdou i jiný zvířata. To může být zajímavý. To teďka mi našel víc simulénu, to je dobrý. OK, jdem to zašlápnout. A tady to končíme. Toho králíka fakt zbožňuju, ale já to chci zkusit. Teďka budu vraždící... Ne. Tak jo, bylo to smutný, ale aspoň víme, jak to vypadá. To si myslím, že je fajn. OK, já si myslím, že tady to můžeme hezky ukončit. Pokud jste to ještě, nebo pokud to někdo z vás má, tohleto. A pokud tam jsou nějaký fígle nebo tak, protože já se s tím teprve budu teďka seznamovat vlastně pod tomhletom videu, tak si to asi chvilku ještě zahraju. A přijdu na nějaký novinky, pokud tam nějaký jsou, tak uvidíme. A uvidíme se u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.